get some tequila. OK, takže pro informaci, teďkon mám na obrazovce ještě učebnici, abych viděla první reakci postaviček, přísahám, že jsem to ještě neviděla, možná na fotkách něco, ale tam pořádně nebylo nic vidět. Musela jsem se z Vinery pohnout, jakož se tam začaly zbíhat lidi, tak jsem se musela pohnout, abych konečně něco viděla, teď se pohybuju, vůbec nevím. Mám tam prostě učebnici, se fakt přísahám a teď bude úplně first feeling na novou postavičku. A OK, sedím na Sherovi, to jsem ani neviděla. Jú, víte co cute, jak naklonila tu hlavičku. Nevím, co to bylo. OK. Tak kdyby šla modelka. What the fuck? Amerika hledá top modelku. Ježiši Maria. No tak to ne. What the fuck? No tak... Dobře. O? Ty animace jsou bomba. Ta chůze není tak špatná. Dám si tu masku, tohle, tak. No to bobleček je příšerný. Oči celkem ujdou. Ale ta hlava má divný tvar. Ne, to není hlavou, to je krkem. No má hrozně malý nízký krk prostě oproti hlavě. OK, je to divný a tohle je hrozně pomalý, teda musím říct. Nebo možná se mi to zdá jenom opticky. A ty džíny teda jako vypadají fakt divně, tak kdyby chyběl kus těla. Takže si zkusíme dát něco, co to zakryje, protože tohle je fakt šílený. Jo, to by šlo. No, to už je lepší. OK, tak to vypadá fakt strašně zezadu. No. Teda to bylo lepší, když bylo to klasický. Je to tím krkem, ona nemá žádný krk v podstatě. Nebo tím dílkem. To je strašný. Are you trying to hurt my feelings? OK, a jsou nový jako animace, jo. To je strašný, ta hlava a ten krk. Tak to je příšerný. Nori, bravo. I tak to se mi líbí, to je super. Tak, no jasný, to je jako u toho. Ne, dobře, takhle. Košek mluví. Ježiš, to je strašný, ona nemá žádný krk vůbec. Ta hlava je strašně moc široká na to. To understand, nechápe, dobře. Welcome, ježiši. Je jasný, jak jsi šťastná, košek jsi šťastná. Oh, nevím, ty ručičky jsou pidivný. Košek prečíš? O, ona si utírá slzičky, to je pěkný. Jasný. Ještě se bojíš. Aha. Určitě to patří do takovýhle hry. Nevím, jestli jsem v tom jediná, co v tom vidí tu věc a úplně se jí nechci říkat. Jo, v pohodě. Dobrý se svatý, v pohodě. Ještě jednou bum, bum, to je pěkný, to je jako madem. Wow. Já už se budu moc radši objímat, nebo ještě ne? Tohle dělá něco? Já jenom hlavičkou. Tak tohle spíš vypadá jako proč, proč, než jako neposlouchám tě. No. To je šílený. Něculík takhle, to je fakt jako šílený. A mně připadá, že i jako ta postavička je objemnější, že má větší zadek. Nevím se jenom mě, ale... Bys nezakopla. No to je šílený. To se moc nelíbí. Tak potřebuji nějakého koně, co mám. Beauty. Cash. Hop.
A koukám, že se ty animace bugujou. U toho nasedání. Vidíte, ono se tam úplně propadne. Ty, ale drží to pěkně. Oh my god, jak vysedává. Ale pořád nepobízí. No, tohle je pořád stejně takový. Pořád se to buguje. Oh, dobře, to je jiný. A když takhle zvednu, jo, tak se akorát takhle přidržuje. Oh god, to je hustý. A když skáče, jo, tak je to pořád takový. A když dám... Oh, můžu dělat věci i na koni. Tohle je zrovna taky divný, jak drží tu úzdu, ale jako je na koni. Oh. Dobře, tak moje hodnocení. Nasadíme si masku. To je strašný. Moje hodnocení, tak animačky jsou fajn. Tělo postavičky je možná stejný a hlavou mi to prostě přijde, že je to jiný, ale přijde mi to zajímavější. Animačky jsou určitě fajn, jediný čím, že ta postavička v podstatě nemá krk a hlavu má hrozně moc velkou. Širokou prostě, úplně zbytečně. No, zajímalo by mě váš názor. Oni nějak psali, že budou upravovat ten krk. Takže... Já jim zkusím ještě napsat nějaký svůj názor a asi byste to měli udělat taky do příštích aktulek. No nic, já se tady s váma loučím. Napište svůj názor na tyhle nový animace a novou postavičku. Já se s váma loučím a zatím čus! When I saw her walking down the street.